Do konce roku už odpočítáváme jen desítky hodin a se Silvestrem je v předově tradičně spojena řada akcí. Pokud tedy chcete rok uzavřít aktivně, máme pro vás tip. Oddíl atletiky předovského Spartaku pořádá už 38. ročník tradičního silvestrovského běhu. Ten startuje před budovou loděnice ve čtvrtek od 10 hodin. Přihlásit se mohou junioři, ženy, muži a veteráni v kanceláři v loděnici od 9 do půl desáté, startovné činí symbolických 20 korun. Na závodníky čekají tři okruhy na asfaltovém povrchu, uběhnou 7500 metrů. Vyhlášení pak proběhne hned po skončení závodu, první tři v každé kategorii dostanou medaile a věcné ceny.